Vítejte na Královském dvoře po necelém týdnu výcviku, kdy jste se mohli stát rytíři a vy jste to dokázali. Avšak, aby bylo učiněno zadost a aby byl naplněn zákon, je potřeba vás za rytíře pasovat. Rytířem se stává ten, který hájí zásady křesťanské víry a ten, který vyznává a uctívá jako svého pána spasitele Ježíše Krista. Aby jste se stali skutečnými rytíři, musíte to cítit především ve svém srdci a Bohu se takto odevzdat. Avšak proto, abyste byli rytíři, je potřeba učinit slib. Můžete po mně opakovat. Slibuji před Bohem a jeho synem Pánem Ježíšem Kristem, že budu ctít zásady křesťanské víry a poslouchat a následovat svého Pána a Spasitele Ježíše Krista. K tomu mi dopomáhej Bůh. Velice se raduji z vašeho vítězství. Byli jste vynikající. Bojovali jste a máte právo tady dneska stát a přistoupit. Můžete nyní pokleknout. Beru. Tímto tě pasuji za rytíře Božího království ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Jaké kvěc to je? Adriano z Helštína, z hradu těžko dobitého. Tímto tě pasuji za rytíře Božího království ve jménu Pána Spasitele Ježíše Krista. Thank you.